Jaro, děti a kuličky, to patří neodmyslitelně k sobě. Poslední dubnovou středu se uskutečnil druhý ročník Dobřížské kuličkiády. Takže dneska je 24. dubna 2013 a právě se hraje druhý ročník Dobřížské kuličkiády na hřišti na kole. Máme tady asi 17 hráčů, kteří hrají soutěž podle oficiálních pravidel kuliček, kdy ještě těch 17 hráčů je rozděleno do třech věkových kategorií, čili nejmladšímu hráči jsou 3 a nejstaršímu 16 let. Čára, z který se hází, tak je 7,5 metru daleko. A u nás na našem turnaji hází nebo cvrnkají i ti nejmladší z těch tříletí z těch 7,5 metrů, čili mají stejná pravidla jako všichni ostatní a i přesto jim to docela jde. Ten turnaj pořádáme na jediném pískovém hřišti tady na Dobříši, na kterém se ty kuličky dají dobře hrát. Přemýšleli jsme i o travnatém hřišti, ale to zase by právě pro ty mladší kluky a holky byl problém. Takže proto jsme zvolili tady to pískové hřiště na kole, který je vhodný. To za prvý a za druhý taky proto, že jako organizátor Zlatý list, táborinský oddíl, tak máme tady kousek klubovnu, takže si říkáme, že i to jako k tomu místu patří. Většina dětí má sebou skleněnky, ale jsou tady i hliněné kuličky, který je docela problém už dneska sehnat, takže na Dobříši třeba vůbec nejsou k dostání a my jsme je objednávali přes internet. Co je zajímavé a co jsem nevěděl, takže kuličky na internetu se kupují na kila, nikoli na kusy. Ještě ke kuličkám docela zajímavý, že se hraje celorepubliková soutěž s mnoha turnaji, každý je bodovaný ten turnaj, my teda do toho turnaje zatím nepatříme a na internetu je vedený žebříček z body a hraje se o celorepublikového vlastně vítěze. Když u nás hrají spíš děti, tak si myslím, že to necháme jenom jako otevřený turnaj bez účasti profi hráčů. A je dobojováno. Ti nejlepší byli odměněni věcnými cenami a diplomy a všichni potom sladkou odměnou. Nejmenší jdou první, takže... Zatím každý jeden a pak se uvidíš. Já taky nevím, jak to všechno. Já jsem, ale... Pepo, taky